Třebomi se pokračuje v čištění koryta místního potoka. Teď začínají od hranice, od hraničních kamenů. Bagr a nákladní auta jsou v plné práci. Díky dobře vybrané firmě nejsou s provedením prací žádné problémy. Dělá nám to firma Lesostavby Friedek Místek. Dílo je nyní v dokončovací fázi a koryto potoka již nyní díky vyčištění pojme mnohem více vody. Je vidět, kolik tu toho nanosu je, hodně toho bude to pomoc pro příkon té vody do vesnice. Já myslím, že majetek občanů, zemědělců, všech bude to pomoc, aby to nezaplavovalo ty majetky. Tímto se starosta snaží ochránit obec i obyvatele před případnou velkou vodou. Za sebou už mají asi 750 metrů vyčištěných od začátku vesnice a teď začínají od konce s bagrem a budou se napojovat na vyčištěné. Potok je nyní hezčí i na pohled pro procházející. Těžuje se na každé straně potoka asi 1,5 metru na nosu hlíny. Chtěl bych pochválit chlapi, co jezdí s nakladními autama, samozřejmě bagristu. Je vidět, že to má jak stůl rovné, všecko šikmíny nádherné. Chlap jezdí opatrně, aby se neprašilo ve vesnici, protože víme, že vždycky něco spadne a pak se to víří, tak jezdí, ať jsou občané spokojení, jezdí pomalu. Jsme nadmíru spokojení. Střebomi, Lenka Racko.